Skupina Nova uvádí v českém znění Kristýna Skružná, Petr Neskusil, Jolana Smyčková, Marek Holý, Sabina Rojková, Adéla Kubačáková, Petr Burian, Ivo Hrbáč, Václav Šanda, Tereza Martinková, Lucie Kožinová, Nikola Votočková, Tereza Chudobová, Luboš Ondráček, Anna Tajmrová, Robin Pařík, Zdeňka Petrová, Jiří Kéler, Jaroslav Horák, Zuzana Mixová, Zbyšek Horák a další. Láska z donucení. Mrzí mě to. Jusufe!
Ano, prosím. Kde vězíš, Jusufe? Volal ti pan Latif, ale nebereš to. Měl jsem dost naléhavou práci. Hned jsem tam. Nám není k ničemu. Bereme Agu Halise do nemocnice a není tady žádné auto. Co? A co se mu stalo? Co bys myslel? Zavolali jsme sanitku, dám ti jméno nemocnice. Okamžitě tam jeď. Rozumím, ale je v pořádku. Kdo to byl? O co jde? To byla Sultan. Něco s Aga Halisem, vezou ho do nemocnice. Jak je na tom? Je v pořádku? Já nevím, Sejran. Potřebuju auto. Musím jít. Otče, Dědo. jedeme do nemocnice, je tu sanitka. Můj Agu. Jedeme do nemocnice, přijela sanitka, otče. Tati, tati, Můj Agu. Dědo. postarají se o tebe, je tu sanitka. Tati, Můj Agu. Opatrně. Opatrně. pojďme. Tati, Dědo, vydrž to, prosím. Vydržte, můj Agu. Jen vydržte. pojedu sanitkou. Já pojedu také. To lituji. Můžeme vzít jen jednoho. Pane Latife, pojedete s námi. Se přede mnou zhroutil. Šefiko. Můj Agu. To nic. Můj Agu. Jen dýchej. Ano? Pojďme dovnitř. Co je to za zprávy? Jedna horší než druhá. Tady máš. Co to má být? Je to kyselý, fuj! Udělej to ze zralého. Rychle, no tak. Šup! Hni sebou. To ne! Co se stalo? Bože můj. Aktuálně dozvěděli jsme se, že Halis Korhan, významný podnikatel, onemocněl a byl převezen do nemocnice. Teto, co je? Teto! Bože, teto! Smrti. Teto! Teto? Je ti dobře? Chytni se mě, drž se mě. Přečti mi, co píšou. Dozvěděli jsme se, že Halis Korhan onemocněl ve svém domě. Tak přece mluv, Kazime, neskrývej to přede mnou. Co bych před tebou skrýval? Podívej se sama, to je všechno, co píšou. Více řeknou za chvíli, vidíš? Za chvíli. Čertu s tebou! To ty si mu řekl tolik zlých věcí. Podívej se, co se stalo. Ten ubohý člověk kvůli tobě onemocněl. Můžeme za to my. To ne, nic špatného se nestane. Počkej. Zavolám panu Orahanovi, promluvím s ním. Co je s Teď ním? přeci nebudou zvedat telefon, musíš tam jet. Jeď tam, běž, dělej, pospěš si Prosím trochu. tě, musím se vzpamatovat. Počkej chvíli. Ty mě budeš pořád rozčilovat. Chceš, abych ti urazila hlavu? Poslyš, začínám toho mít dost, Kazime. Dobře, teto, udělám, co říkáš, teto, dobře. Proč se tak zlobíš? Když to říkáš, tak tam půjdeme. Vytáhni holky a půjdeme celá rodina. Na co čekáš? Ty nechceš jít? Co? Co pak tvoje dcery můžou vyjít v tomhle stavu na veřejnost? No tak už běž. Já je dojdu připravit. Takže mám jít napřed? Ano. Dobře. Už jdu. Nezapomeň mi zavolat. Jo, zatím. Hastaneslova klinika. Chceš vodu? Tati, vodu? Pane Latife. Chtěla bys vodu? Díky, zlato. Volal jsi svému bratrovi. Pořád má vypnutý telefon. Golgun, dáš si vodu?
Tak jo. To snad ne. Pane, je mi to moc líto. Vítejte, pane. Děkuji, madam. Nějaké novinky? Čekáme. Dobře, dobře. Velmi dobře. Vítejte. Přijela i Sejran. Už jede. Přijel jsem před ním, jedou s tetou. Výborně. Fáte, pojďme si sednout, ať tu nepostáváme. Pane Kazime? Jistě, posadím se. Díky, děkuji. Madam, je mi to moc líto. Fáte, jak to vypadá? No, pane Kazime, dělají se mu testy. Je při vědomí, ale nevíme, jak vážné to je. Musíme počkat. Je to starý veterán, viď? Náš Aga je starý veterán. Bude v pořádku. Ale podívej, ty budeš v pořádku. Když budeš v pořádku ty, tak on taky. No ne? Tak to je. Kde je ženich? Má vypnutý telefon a nevíme, kde je. Ferite. No tak. Jenom zavolám tetě. Omluvte mě. Dobře, dobře, my už jsme na cestě. Co? Zavolej mi, až budeš něco vědět. Dcero. Kde máš manžela? Neposlechnul mě. Je pryč. Zlato. O tom si tedy promluvíme později. Pojď, jaký z těchhle je tvůj kabát? Jdeme, už to déle nevydržím. Tak pojďte rychle, Dobře, teto, rychle. jdeme. Sejran. Co je? Nedokázala jsem to. Je pryč. Přišla jsem o Ferita. Ale nezdržujte se tu příliš dlouho. Tetička čeká. Nestihla si to, viď? Stihla. Řekla jsem, ať nejezdí. Ale on mě neposlechl. Nezastavila jsem ho. Je pryč. Je pryč. Všechno, co si říkala, byla lež. Odešel, aniž by se jedinkrát ohlédl. Tak pojď sem. Posaďme se na chvíli. Pojď, teta 2 minuty počká. Moje zlačičko. Sejran, na něco se tě zeptám, ale nenaštvi se. Nemluvila jsi agresivně. Vůbec ne. Vlastně jsem ho potom trochu políbila. Poprvé. Chvíli bylo všechno v pořádku. Ta chvíle byla krásná. Všechno bylo krásné. Takže? Já ho proklínám. Proklínám ho, Suno. Nechal mě tam stát, aniž by se ohlédl. Nech toho, nenadávej.
O, Sejran, drahoušku. Pořád si mi říkala, nic necítím, je to takhle a takhle, nezáleží mi na něm. Já vím. No a? Bylo to jinak. Jen říkám, že jsem to udělala, aby zůstal. Nezabralo to. Dokáže myslet jenom na sebe. Rozmazlaný. Sobecký parchant. Co jsem vlastně čekala? Dobře, teď už je to jedno, tak pojď, vstávej, máš oteklý obličej, umyjeme tě. Já to ale pořád nechápu, Suno. Proč odešel? Jak mohl? Je to tak jednoduché? Ne, nebylo to jednoduché. Ale on už to zřejmě prostě nezvládal, Sejran. Zažili jste toho společně tolik. Nikdy to nepřestane. Už nikdy. Pořád se něco děje, pořád je tu něco. Možná, kdyby se zastavil, vzpamatoval a uvažoval racionálně, ale už je pozdě. Dobře, tak pojď. Teta čeká, tak jdeme, vstávej, zlato. Pojď, půjdeme. Tetička už čeká. Klid, sestřičko. Je to paní Sejran? Už jsou tady? Jo, to jsou oni. Rychle, lidi! Paní Sejran! Paní Sejran, prosím. Paní Sejran, Zkuste na druhé strany. Můžeme nacházet Paní Sejran, víte něco? Poslední vysvětlení, prosím. Tento ještě z druhé strany. Paní Sejran, kvůli této situaci. Ne, to nestačí, pojď dál. Máte odpovězte. Sejran, jak je to s panem Halisem? Paní Sejran, jak je to s panem Halisem? Vysvětlete nám to, Paní Sejran, Paní Sejran, odcházejte. Prosím. Nastala nějaká změna ve stavu pana Halise? Paní Sejran. Vítejte, dámy. Je mi to líto. Díky. Je mi to líto. Díky. Díky. Paní Ifakat, je mi to moc líto. Něco nového? Pořád čekáme. Gulgun. Zlato. Dcero moje. A děvče. Neboj se, ano. Neboj se. Všechno bude v pořádku. Jenom klid. Dítě moje. Můžeme si promluvit? Jistě, zlato. Pojď si sednout támhle. Chudinko, chudinko, pojď. Tady, posaď se. Zlato, no tak vzchop se. Neplač, ano? Všechno bude v pořádku. Uklidni se, ano? Neboj se. Moje krásné, ubohé děťátko. Ferit. Co je s Feritem? Volal ti? Co? Máš nějaké zprávy? Ferit odjel na dobro do New Yorku. Řekl, že tam teď bude žít. Chtěla jsem ho zastavit, šla jsem na letiště, ale on mě vůbec neposlouchal. Cože? Jak to? Jak odjel? Jen tak? Ne, sám to nezvládne. Takový není. Když je jeho dědeček nemocný... On o tom ale neví, Gulgun. Zjistila jsem to, až když už byl pryč. Neví to. Myslela jsem, že mu v tom zabráním, že ho to udržím. Myslela jsem, že neodejde, ale je pryč.
Blbost. Neudělá to. Koukni na mě, já svého syna znám. Znám svého syna moc dobře. On se vzpamatuje. Uvidíš. Neboj se. Nestrachuj se. Ano? Jen při něm. Teď ještě chvíli musíš stát. Dobře? Stůj při svém manželství. Věř mi, že jsem dělala, co jsem mohla, aby neodešel. O tom nepochybuji. Všechno bude v pořádku. Chce to jen čas. Jen čas. No tak. Uklidni se, Petře. No tak. Moje krásná dcero. Ach bože, všechno se spraví. Neboj se. No tak, přestaň plakat. Podívej se na mě. Setři už slzy z těch svých překrásných očí. Uklidni se, zlato, ano? Půjdu to jenom říct ostatním. Všichni se o Ferita strachují. Buď klidná, Seyran. Všechno bude dobré. Víš, poslyš, takový je život. Budeme se dívat kupředu. Dneska je to samý pláč a zítra smích. Uvidíš. Dobře? Gulgun, ještě... Co pak? Nevadí, když chvíli zůstanu a pak přijdu? Vůbec. A Gulgun, když jsem jela Ferita zastavit, no, jak to říct, utekla jsem z domova. Bez otcova vědomí a svolení. Neřekneš mu to, že ne? Slibuju. Děkuji, Gulgun. Pojď sem ty jedna. Oh. Ferit odjel do New Yorku. Co? Odjel do New Yorku? Jak to se zbláznil, nebo co? Je zmatený, neví, co dělá. Jako bys našeho syna neznal. Impulzivní rozhodnutí. Doktorko? Nebojte se, pan Halis je v dobrém stavu. Díky bohu. Díky bohu. Díky bohu. Pan Halis měl mírný srdeční záchvat. Nyní je při vědomí, ale první hodiny jsou důležité. Musíme provést ještě několik testů. Pokud budou výsledky takové, jaké chceme, dáme ho na pokoji. A kdy ho můžeme vidět? Dáme vám včas vědět. Zatím naschle. Děkujeme vám. Děkujeme moc. To jsem vám přesně říkal. Je to starý veterán, pevný základ. Já jsem vám to říkal. Jsem za vás opravdu moc ráda. Díky bohu. Suno, dcero, můžeš mi přinést vodu z kantýny? Mám ukrutnou žízeň. Jistěte to, hned je přinesu. Já vás doprovodím. Půjdu taky, dám si kávu. Pojď, Ifakat, posadíme se. Seyran, Aga Halis je v pořádku, jdeme dolů do kantýny na kávu. Pojď s námi, odpočineme si. Dobře. Hastane slova klinika. Tatínku, jak ti je? Nebojte se, vše je v pořádku. Ano, děkuji, paní doktorko. Díky vám jsem zdrav. Víš něco o Feritovi? Ano, vím, neboj se. Máme jen dobré zprávy. Jaké dobré zprávy? Ať sem hned přijde. Pane Halisi, o čem jsme to mluvili? Neřekli jsme mu to, aby si nedělal starosti, víš, pro jistotu, ale teď mu to řekneme. Řekni, ať sem kouká okamžitě přijít. A než přijde, nechci nikoho vidět. Pane Halisi, musíte odpočívat a v pokoji by stejně nemělo být plno. Pošli mi sem Latif a ty najdi mého vnuka a hned ho přiveď. Dobře, jak si přeješ.
Je v pořádku. Pane Latife, můžete dál. Jestli bude něco potřebovat, nemá to komu říct. Bude mi potěšením. Kdy ho můžeme vidět? Nechce někoho vidět, dokud nepřijde Ferit. Trvá na tom, že chce vidět jeho. A co teď? Řekneme mu, že je pryč? Ne, drahá. Nějak to zdržíme. Varovala si předem pana Latifa. Mluvila jsem s ním. Půjdu říct panu Kazimovi, že je Aga vzhůru a není se čeho bát. Možná potom odejde. Ten nestydatý chlapík to přehání. Mám problém se držet zpátky. No tak, to už stačí. Tady ne. Promluvíme si o tom později, ano? Teď se uklidni. Nemá smysl tady čekat. Pojďte, no tak. Pojďme. Pane Orhane? Máme samé dobré zprávy, uvolni se trochu, drahá. Sejran. Přemýšlím, co se stane, až Aga zjistí, že Ferit odcestoval. Bojím se. Co jestli se mu přitíží? Na to teď nemysli, Sejran. Dědeček je v pořádku. Bratr taky. Zbytek se nakonec nějak vyřeší. Doufejme. Nebuď na sebe tak přísná. Nemohla si to vědět. Kdybych byla na tvém místě, zachovala bych se stejně. Hele, je tu Abidin. Jsem rád, že jsi tady. Díky. Aga je v pořádku, díky bohu. Kde je Ferit? Ferit odlétá do New Yorku. Co? Do New Yorku? Ach, bože. Ano, tati? Dobře. Je tady. Ano, dobře. Tak zatím. Sejran, dědeček chce vidět tebe. Proč mě? Já půjdu s tebou, Sejran. Táta už mě bude schánět. Tak pojďme. Fáte? Co je? Není mezi nimi něco. Mezi kým? Abidinem a Sunou, nevšiml jsi? Co pak jsou si ti dva rovní? Abidin by to neudělal. Teto? No, neseš dobré zprávy? Jo, je v pořádku. Doktorka sice zakázala návštěvy, ale dobrý. To, aby se neunavil. Ano, přesně, neunavil. Tak pojďme. Splnili jsme povinnost. Stejně ho neuvidíme. Můžeme jít. Krom toho nemám rád nemocnice. Kde jsou tvoje neteře? Někam zmizeli a když se na ně po právu naštvu, vždycky jsem já ten, co si vymýšlí. Kazime, oni při tobě nemohou stát, protože se tě bojí. Vezmi Sunu a jdi. Já tu zůstanu se Sejranem. To má být vtip? Co? Co to říkáš? Co si to vymýšlíš? Neštvi mě! Kazime, to si nedovoluj. Nemysli si, že když si zničil Aga Halise, můžeš zničit i mě. Vůbec nechápu, proč zůstáváš. Proč bys tady s nimi měla zůstat zrovna ty, teto? Protože to takhle dál nejde. Promluvíme si s paní Ifakat. Musíme vyřešit tu situaci dívky a chlapce. O čem budete mluvit? O čem? Neexistuje žádná situace. Kazime, chybí ti výprasky, které si ode mě dostával? To stačí! Tahle rodina má problémy. Nechci, aby vznikaly další, dokud toho mocného muže nepustí z nemocnice. Ne, jeďte napřed, pojedeme dalším.
No, vypadáte unaveně. Až ty nepříjemnosti skončí, tedy jestli chcete, Suno, nepůjdeme znovu? A kam? Na zmrzlinu, pokud ji máte ráda. No to... můžeme. A Bidy ne? Omlouvám se. Ano, Mustafo? Tohle připravili pro Agu. Chtěl to pan Latif. Dobře, vyřídím to. Počkej u dveří, ano? Hej, ty! Bratře! Hele, přistav laskavě auto. V Istanbulu je dost těžké najít taxi. Dobře. Mustafo, vezmi je. Děkuji. Tak pojď. Hastaneslova klinika. Je to paní Sejran. Pojď, dcero. Pojď. Latife, nech nás o samotě. Jistě. Pojď, sedni si vedle mě. Tak nestyď se, zvedni hlavu. Podívej se na mě. Jak se máte, pane? Tak, jak vidíš. Drahá Sejran, ty jsi jediná, kdo mi znovu řekne celou pravdu. Bez ohledu na její cenu. Na světě není nic cennějšího než pravda. Kde je Ferit? Neváhej a neboj se mě. Jsem v pořádku, jsem klidný, ale nemůžu to dostat z hlavy. Oni mi zase budou lhát, vím to. Řekni mi pravdu. Stalo se Feritovi něco? Ne, Ferit je skutečně v pořádku. Můj Agu. Viděla jsem ho, mluvila jsem s ním. Ale neví, že jste onemocněl. Tak mě nenapínej. Řekni mi, kde je. Pane... Ferit... Dědo? Dědo? Dědečku. Díky Bohu. Jsi tu, díky Bohu. Můj vnuk. Díky Bohu. Můj Ferit. Můj Ferit. Dědečku, je mi to moc líto. Omlouvám se ti, odpusť mi. Nechte nás o samotě.
Dej mi vědět, až budeš moct. Jsem zvědavá. Čekáme venku. Buraku? Pelin, kde teď jsi? No, jsem venku. Pelin. Přivezla jsem Ferita do nemocnice, jeho dědeček onemocněl. To je mi líto. A je v pořádku? Jo, je. No, snad. Nevím, je uvnitř. Čekám, ještě se mi neozval. Dobře, přijedu tam. Pošli mi polohu. Dobře. Už je ti lépe? Teď, když jsi přišel, tak ano. Odpusť. Ido, měl jsi pravdu. Ať se stalo cokoliv, je to moje vina. Měl jsi pravdu. Co pak to něco ospravedlňuje? Je mi to moc líto, že jsem tě takhle uhodil. Ale sám jsem raněný, víš? Kde jsi byl celou tu dobu? Chtěl jsem být chvíli sám, dědo. Netušil jsem. Přišel jsem hned, jak jsem to zjistil. Tolik jsem se bál, že od nás odejdeš. Buď tak hodný, neopouštěj svůj domov. Rozumíš? Výborně, pane Ferite. Děkuji, pane Latife. Já jsem ti to říkala. Kdybys mě místo toho polibku objala jako pan Latif, tak bych neodjel. Stejně si neodjel, Ferite. Jsi tady. Takže mi to vyšlo. Jsi v pořádku? Ferite, co je? Ferite. Dobrý. Nic jsem nejedl, točí se mi hlava. Můžeš chodit? Nepřeháněj. Dobře, pojďme do kantýny, najíme se tam. Viděl jsi rodiče? Mluvil jsi s nimi? Viděl. Dáme jim vědět, že mohou vidět dědečka. Víš, že děda přede mnou nikoho neviděl? Kromě mě. Viděl tebe? Ano, chtěl mě vidět jako první. Překlad Michaela Šimonková, zvuk Radek Rundevald, produkce Martin Odehnal a Zdeňka Vaníšová, dialogy Zdeňka Petrová, režie Kateřina Petrová. České znění ve studiu S pro Alfa CZ AS v roce 2023 vyrobila TV Nova.